No, myslím si, že je to asi jenom na tobě už teď. Koho jsi si vybrala? Pojď, komu chceš do týmu. Je to ťažké, ja vás všetkých milujem a je to hrozné. Vyberám si Kaliho. Tak ani srdce srdce nevyšlo. Kdyby si chtěl poplakat. Ale. Já ti děkuju. Nový Hamlet na scéně. Já ti to právě. Okay. Wow. Breč, breč. Breč, breč. Yes.